Chodit k volbám je základ, ale proč naši občanskou aktivitu ještě nějak neposílit? Pojďme si poslechnout důvody a příklady mladých občanů a také lektorů Agory, proč být aktivní ještě. Je tě neustále osvědčování, že je naše generace líná. Pojď s tím něco udělat. Pojď uspořádat veřejnou akci, ať už je to koncert, sběr odpadků nebo například veřejná diskuze. Pocit, že ty sám nic nezmůžeš? Nevadí. Existuje spousta dobrovolnických organizací, kde se můžeš zapojit do veřejného dění a třeba si i najít nové přátelé. Konec konců, jakákoliv občanská aktivita ti může pomoct se něčem zlepšit, něco nového zjistit, zvýšit si sebevědomí nebo získat nové kontakty. A možná to v CVčku ocení i tvůj budoucí zaměstnavatel. Důvod, proč být aktivní, si určitě najdeš sám. Proto na nic nečekej a napiš svůj příběh aktivního občanství ještě dnes.